myslím si, že tady za první získají návod na to, jak pracovat jinak. Spoustu aha momentů. Prostě kdy vám dojde neskutečně moc věcí a na který člověk hledá vlastně odpovědi a oni jenom stačí jako pojmenovat. Ten obrovský nadhled, který člověk získá. Jak se dívat na svět, na věci a obecně na pedagogiku, na vzdělávání jiným úhlem pohledu. Jak být mnohem více strukturovaný a uvědomit si, odkud kráčí a kam jde. Reflexe, nejvíc věc, protože v případě, že se něco děje s účastníkem během té hry a není to pozorovatelné pouhým okem, tak vlastně díky té reflexi se s tím dá jako velmi dobře pracovat. Že najednou, jako kdybyste dělali něco podvědomně nebo intuitivně a najednou to všechno krásně zapadne do těch krabiček, který vám tady ukázali. Největšou pridanou hodnotou toho kolektivu je inspirace, která z těch lidí na mě přišla, protože všichni se tak trošku věnujeme tomu jistému, len jeden v růžovom a jeden v modrom. Jeden robí kouča, druhý robí na táboroch, třetí robí s dospělákmi, ale je to strašně inspirativné, keď sdíláme svoje know-how a svoje zkušenosti, tak mám pocit, že už len z toho jsem se strašila naučila. Jim to dá mnohem víc, než očekávají. Já vlastně, když jsem se dívala na tu nabídku kurzu, tak jsem si říkala, že ta cena je poměrně vysoká a jestli to za to stojí. Teďka zpětně mám pocit, že ta cena je hrozně nízká a ten přínos je naprosto někde úplně jinde. Já mám tam, že jakoby ta zážitková forma je něco také to nejvíc, co se dá jakoby naučit a dá se to uplatnit všade, či v školství, alebo i v takých úplně že jiných sférách. Podle mě by se mal prísť každý, který robí učení jinak, který robí učení zážitkom. Lebo aj keď to někdo robí 100 rokov, ještě to neznamená, že to robí dobré. Může veľa věcí robit dobré, tak nějak intuitivně, ale tu dokáže každý získat vhľad do toho, ako ty věci se sebou souvisí.